Ahoj, já jsem Stavitel a vítám vás u mého dalšího videa. A dneska to bude recenze opět a zas, ale dneska to bude další Star Wars. A dáme si něco menšího. Tentokrát to teda bude set 75267 Mandalorian Battle Pack. A tento set obsahuje přesně 102 dílku, 4 figurky. A seženete ho za nějakých 330 korun tak nějak jsem mu to viděl, jak se ta, tak nějak se sekce napohybuje a my se asi nej, my se můžeme vrhnout na tu nejzajímavější část toho setu a to jsou podle mě figurky. No a já si myslím, že určitě figurky jsou tady hlavní důvod, jako proč si vůbec budete kovat ten, ten, set, protože je to, při, je to samozřejmě battle pack. No tak začneme tady s prvním Mandalorianem a je to tady ten první takový oranžový, oni nemají jména, to jsou prostě úplně Nahodní mandaliny to asi nejsou, jsou samozřejmě z toho seriálu, ale začneme tady tím, tím oranžovým a je to smutné, že tady ten oranžový jako jediný nemá uh, potisk na nohách, což je dost velká škoda, protože by byl můj nejoblíbenější, kdyby měl, protože mě se ta hněda a ta oranžová s tím líbí dost hodně, no a jak jste si všimli, tak mají tady ty klasické stat hmm, nemám je rád radši bych tam měl normální zbraně ale co už no um, takhle nějak vypadá zadu, ty, ty potisky jsou strašně pěkné, strašně zemlí ten beskar opotřebovaný už víte, že ono se tak trošku jako leskne a vypadá to strašně super, uh, ta kapě je taková upravená není úplně klasická a bohužel uh, nemá žádný obličej jak je to zvykem u um tady těch Mandalorianů, tak oni nemají obličej, což je dost velká škoda. A žádný z nich teda nemá obličej, takže už potom nebudou ty helmy vůbec zvedat. Ale tohle je velice pěkná figurka. Dále tady máme tuhle Mandalorianku a má velice uh, zajímavý uh, schéma těch barev, protože uh, vypadá, to, vypadá to dobře, je to taková jiná modrá a Tou helmu má úplně šedou. No a uh, jo, vypadá to dobře. Tady vidíte, že to je také stříbrné a to se, to se leskne a vypadá to strašně dobře. Strašně se mi to líbí. No a má teda černý obličej, bohužel. A jinak nic jako. Ale zase tady ty fúrky jsou fakt super. Dále tady máme tohle modrého Mandaloriana a tenhle ten je můj nejoblíbenější. Um, nevím, proč prostě, si mi to strašně líbí a i tady ta zelená kápě, že tady ten potisk třeba tady vzadu takhle jak vypadá a prostě to vypadá všechno super je teda a ta helma Všechno, všechno to je super, jak je to opotřebované, strašně se mi to líbí, jak je to opotřebované, no a super figurka, tohle je moje nejoblíbenější tady z tohohle. No a poslední figurkou je tady tahle ta další Mandalorianka, a tady je ta asi moje nejméně oblíbená, Nevím, zase tak mě to neoslovilo, tady uh, tato figurka. A možná si všimli, že co to má tady tohleto. To jsem jí dal, protože uh, v balení nebo nevím, v tom setu byste měli dostat uh, takové dílky, uh, právě tady tenhle, a ten dostanete ještě několikrát, a potom ještě tady tady tenhle dílek. A to je jak kdyby takový. A uh, to oni používají samozřejmě, kdo, kdo, kdo či vlastně, jako víte, uh, na co to používají, že? a potom máte, a to tam jako takové dírky uh, z obou stran, já vám ukážu, jak vypadá takhle s tím třeba, jo, takhle, tak to nazvednete a můžete to takhle zase položit a vypadá to, jo, musím si říct, že je dost dobře a Teda tady jsem dal tady tohleto a dostanete balíček tady těchto věcí a můžete si ji prostě dát kamkoliv. No a to si myslím, že uh, až ukážeme tady záda, že to podobné jako od těch ostatních, tak ještě jednu informaci vám musím říct, že všechny samozřejmě tady ty figurky jsou exkluzivní, protože je to Battle Pack. Kromě tady tehlete, protože tahle myslím byla v časopise nejnovějším, nebo bude, teďka netuším v tom Star Wars novém, tak by tam měla být. A no, tohle teda všechno pro figurky, jdeme se pojít na stavbu. No, takže stavba, máme tady takové dvě hlavní stavby, a samozřejmě hlavně se nekupujete kvůli těm stavbám, že? Jsou to jenom také zpestření toho setu. A máme tady také dvě. Začneme tady asi tím speedrem a kdybyste se divili, proč to má nějaké také divné kostičky, tak nějaké jsem ztratil a musel jsem nahradit jinýma, třeba jako tady tohoto, tak se nedívte, když tu nějaká bude, nějaká špatná kostička. No a máme tady takovýhle jednoduchý speeder, který je teda jako až moc příliš jako celkem taky jako jednoduchý a je celkem jako nic moc, no. Uh, ani jsem neviděl jako Mandalorian jezdit na něčem takovémhle. Uh, samozřejmě tady to má stat shootery, no asi víte jak to střílí, že samozřejmě takhle nějak to střílí. A jo, tady to má vepředu nějaké světlo, bohužel tam má místo jenom pro jednoho. A bohužel no, také nic moc tady ta stavba. Ale ani mě neoslovila tady tahle ta stavba, protože tohle má být nějaké ruiny, nebo co to má být, protože uh, je to vypadá tak prostě úplně nahodné kostičky, prostě poskládané do sebe, ale má to aspoň jako kdyby nějakou funkci, můžete prostě to vzít toho Mandaloriana, tady máte pro jak kdyby místo, aby je konce zatím nějak kryl a můžete si říkat, že tady, tady je tahle ten dílek, protože se můžete tady zaklesnout takhle to jeho zbraň a oni tak může používat jako takhle, no. Jako, asi proč ne, ale uh, tady vzadu máme ještě jednu klip takový, za který právě můžete ještě tu zbraň nějak takhle zachytit a jo, tohle zase jako nic moc tady tenhle ten, uh, tady tahle stavba, protože neurazí, nenatchne, tak, tak bych to asi popsal, protože jako uh, tohle to je prostě úplně Kostičky prostě posklané do sebe a tohle je uh, jeden z těch horších Star Wars Speedrů. Tak dobře, figurky stranou a vezmeme si tady teda tu krabici. Samozřejmě to je to taková malá krabička, nic tady na tom uh, není, ale strašně se mi líbí tady ty uh, pruhy od těch nových Star Wars setů. Je to super, zadu tady nic jako nic moc nemáme, tohle je prostě úplně malá krabička v battlepacku a myslím, že to nikoho nijak moc nezajímá. No a stejně jako krabička, tak i tady ten plánek je takový celkem dost malý, ale tak co čekat, není tam skoro nic e, na skládání, ani žádné reklamy tady nejsou, je to tak malé prostě, takže tady plánek, nic moc zajímavý plánek, tak jdeme na finální verdikt. No takže v rychlosti doporučil bych tady ten set, Hm mm, asi jo, za jakože takhle. Určitě se to vyplatí, ta cena si myslím na Star Wars set je až až moc dobrá, protože za 350 korun čtyři exkluzivní figurky technicky za to, když nepočítáme to zeleného, že teďka v tom časopise. A celkem OK build, tak si myslím, že jako já bych určitě do toho šel a proto bych vám to doporučil na takových uh, 8 z 10. Jo, není to zas tak jako nic moc uh, dobrého. To, tu osmičku jsem dal za tu cenu, protože ta cena je fakt dobrá za to, co vám to dá. Čtyři figurky, čtyři exkluzivní figurky tady z toho Mandaloriana, tak je to super. A myslím si, že se to vyplatí. A jo, tohle byl teda tenhle ten set. Tak mi můžete napsat do komentářů, jak se vám tenhle ten set líbil, líbil, jak se vám líbila tahle recenze, tak na skládanou.